Už jsme v cíli, kompat všichni, výborně, gratulujeme. Jak si udělat radost, když mě všichni předběhnou? A říkal jsem si, že by to mohlo být tak, že přispěju na dobrou věc a Kuba Godič je náš rožnovský borec a proč to neudělat tedy tak, že 50 korun dám za každého, kdo mě předběhl, takže všichni, kdo jste mě předběhli, díky, udělali jste dobrou věc, ale to mě to opravdu potěšilo. Takže šek je v hodnotě, ještě nám ukažte, 6200 korun a poputuje tady do té kasičky, pomoc pro Kubu Godičovu v rámci charitativní akce, takže můžeme to předat slavnostně. Děkujeme, díky. Mimo to tedy, že proběhla tato sbírka, tak Kuba se dnes zapojil do závodu také se svými asistenty, takže mám pocit, že to všechno do sebe hezky zapadá, hezky se to propojilo a za to jsme moc rádi, takže hodně zdaru Kubovi. Tak ještě fotka, ano, musí být. Super, je to tam.